Ďalší battle. Rest a Shadow. Ej! Rest, obhajujúci titul. Zelený celý deň nejedol. To je on. Také to totiž je, keď obhajujete titul. Celý deň nejete a ste zelený, grcáte kyselinu. A Shadow. Raz, dva, tri. Tak sa to robí na Slovensku, brácho. Počkej. Raz, dva, tri. Yes. Kde je ten jejich mic? Miro, máš ten mic? Bernolák, je tu někdo? Je tu ještě někdo? Ha. Tak začínáme. Tak brácho, právě začínáme. Tohle to je battle, ty běž radši k mámě. Tohle není parketa pro tebe, protože Rest je ten Pražák, který tě rozjebe. Je to ono, Bernolák, ví, kdo ho má, Rest ho má, minulej pohár, jsem to já. Je to hajzl, který jsem přijel z Česka, ale už mě nebaví betlovat takovýhle děcka. Promiň, jak si můžu vůbec pomoct, teď tenhle ten typ mi není ani ponos. Tenhle typek dává freestyle jednou za rok, jak ho mám betlovat, jde to samo, je to Sharon. Máme Volkswagen Sharon, my jsme ho zaparkovali tamhle za roh a ty si jen 2 roh, brácho, ty nejsi tafrop, ty nejsi zverina, ty nejsi supa, ty nejsi strapo. Ty nejsi vůbec nic, můžu zabalit tenhle mikrofon, tohle je banalita. Je to banalita, týpek nemá dýka, myslí, že mě může betlovat, fakt nechce jelita. Hlavně klud. Asi jebe mi, že já jsem priemerný. Asi jebe mi, že týpek neverí, že dávám po slovensky kontrolu, jak ničím repery tu neveria. Že môžem dávať 2-krát toľko, brácho, ty si absolútne 2-krát hovno. Myslíš, že sa môžeš tuto postaviť vedľa mňa? Takýto typci ma vážne netrápia. Nepoznám žiadnych ostatných takých, ktorí dokážu dávať jak 2 jazyky. 2 jazyky, 2 lyriky, 2 flow, kde sú tvoje vyjebaný rýmy MC bez show. Řek to Ektor z Prahy. Dneska večer vidíš jen 2 vrahy. Je to Strapo a jsem to já. A psi jsou tamhle. Bohužel nedávají freestyle žádnej, ale tamhle je elita. A tady je hovno. Můžu tohle hovno srovnat se zemí rovnou. Můžu si stoupnout vedle něj. Jseš úplně bezcennej. Radši ten mikrofon už nikdy nezvedej. Už ho nikdy neber do ruky. Měl bych tě potupit, nemůžeš to pochopit. Mám vlastní postupy a co ty? Nemáš vůbec nic, neser. Mám tajný recept, pošlu tě domů v dece.